This should be interesting. Zdravíčko, dobří lidé, vítá vás zpátky BiohazardJoker.cz. Dneska máme pořád 19.10.10.11. Já natáčím seč mi hlasivky budou stačit, tak budu dneska natáčet. Rozhodně to jako nemám jako v úmyslu dokončit dneska to GTAčko, ale kdyby se to jako čirou náhodou povedlo, tak to se nepovede nikdy, protože ještě nejsme ani úplně v druhém městě a já už tu dělám nároky na něco. Čus, jede tu nějaký taxa, nebo co máme úplně nejblíž? Nic asi, že jo. Máme Playboy X, pak se musíme kouknout na tu seznamku, jestli už mi odpověděl. Tady máme s Mysterious Man a... Tak se drbe pistolí, vole, u hlavy, jo. To je jak Bohouš Čermák, ne? V policajtech z předměstí, jo. Neboj se, není nabitá. A koukám, že máme dvě zprávičky, jak se hned kouknem, ne? Kontakty, zprávy, Brucey. NB zajdi do Perseusu Algonquinu, jasně, všechny hvězdy tam chodí, brácho. Niko, setkej se mnou v Castle Gardens, neznámý. Náš tajemný neznámý, no samozřejmě ano, každý part musím najet takhle krásně úplně, najít přímo takhle do autíčka. Tak vyhodím tady pana, co si myslí, že je opravdu gangsta. Tajemně ho vyhodím, protože mi tam brání stromy. Tak a kde je nejbližší? Už mi zase někdo volá, já už jsem tam slyšel, jak takový to trdede. Tak napřed si koukneme do tý internetovýho kaféčka. Tak, co pak mi chceš, Roumene? No a já na tebe píchám, kazen. Víš proč? Protože tady si jednoduše sejmeš taxíka, nebo najdeš taxíka, nalezneš i takhle, když jede... Porušuje pravidla, ano. Tak tady se najmují vždycky žluťáka. Ne, promiň, nebudeš na mě vydělávat. Kazen. Když to máme zadarmo, no ale... Bod trasy, jo, jedeme si zkontrolovat, jestli nám teda odepsal Buzík Tom. Tak, kolik to stálo? Dělá to $31. Hlavně mě nepřejď, ty hovado. Proč? Proč, Jiří Gudiarkovský, proč? I don't think I've ever played Peacemaker, but I'll be there in a bit. Víte, koho mi ta Elizabeta Torresová hlasem připomíná? Katalinu. Z GTA z trojky a San Andreas. Obzvlášť v tom San Andreas měla takovejhle hlas debilní. Hnusný hlas, tyhle, opravdu Elizabeta Torres. Na to, že je jako v celkem OK osoba tady v tom GTAčku, tak ten její hlas. Opravdu Katalinu, úplně teď jak mi to, jenom jak se mnou telefonoval, tak jsem si řekl, ty vole, tak tenhle ten hlas, ten poznám na 20 kilometrů. Zkontrolovat maily, Brucey Kibbutz, co slyšel si už o té hovadině, zit. Jo, tady můžete, když máte, i vám jede rádio v autě a vytočíte tohleto číslo na tom telefonu, tak vám to normálně řekne, pošle vám to zpátky SMSku, jaká je to písnička. Opravdu vývojáři se s touhletou hrou opravdu mazlí, to jo. Tak, odpovíme mu, ahoj kámo, to by mohlo být užitečné, jo. Jak ten steroidový maniak mluví, tak OK. A ještě French Tom a jasný, právě jsem zjistil, že se mi odepsal, blablabla, keci, prdy, mašličky, znám to místo, uvidíme se tam. Tak, nech si ty keci na koledu, já takhle schválně pohrozím naší starý známý. Co se mi to ukládá, jo, teď. To byla zase dobrá mise, no, tohle. Playboy X. Just got out of the pen. Old friends aren't paying him no mind. Yeah, that's what he thinks. He got friends all over the shop, but he's living in the past. Now I need you to go over to the Governor Greg Johnson Projects over in Northwood. He holding up there and needs help with some shit. You assist this broke ass, I'll send some paper your way. I owe that fool. Can't pay back a biatch. Biatch. So long, sucker. Tak, máme dalšího kámoše Dwayna, tomu potom pomůžem se trošku vyhrabat. Jo, kontakty, jak mám to organizátor dnes? V 8 se mám setkat, no tak to je za 6 hodin, ne? Meet French Tom, OK.
Jo, to mám se setkat s tím bozíkem a sejmout ho. No, můžu už za ním? Nebo nemůžu? Takže zatím ještě nemůžu, ne? Až za 6 hodin. Tak si to... Já nevím, co mám dělat během těch 6 hodin. Tak já bych si tady s dovolením vzal asi nějaký bourák. Jako to bude jako první věc. Jako první věc v GTAčku sežeňte si auto. Že bych udělal ještě nějakou misi? Mám 6 hodin, jsem ještě odpálkoval a to rovnou umřela, jo. Tady jsou... Lidi jsou tu nějaký úplně křehký tady v tom GTA 4 Liberty City. Co tam bylo za jekot? Jo, zatímco ty jsi počestná osoba, počestná policistka. Počkej, já se musím kouknout, ne, ještě ho nemůžeme se s ním setkat. Tak zkusíme jít tady za panem neznámým, neznámou láskou. Hele, on tam někdo seděl v tom autě, já jsem z toho ani nevšiml, jak jsem to auto hijacknul. On tam už někdo byl v tom autě. No nevadí. Tak. Ach jo, to je ale příjemný den dneska, dobří lidé, kolik si mě natáhl, $25, to nebylo zase tak moc. To si musel asi platit nějaký mítný, že jo, takže možná to moc bylo. Já si takhle zkus toho auta vystoupit, jenom takhle, pijánko, paní, uhni. Zase jsem jí trošku povodil dveřma. No, jen utíkej, to ti prospěje, ty pašo. Máme všeho všudy, všeho dostatek, máme zelený zdravíčko, modrou vestičku, nesejím od pana policajta. Tak, zajedeme si tam. Tady by se mi spíš šikla motorka, no, do takovýchhle uliček zajebaných, tyve. Můžu tady ty stoly aspoň sejmout nějak, to tu trochu poupravit, no, trochu, no. Tyve, ta fyzika, brácho, ale tady jde nějaký kněží. A kdo pak to je? Pan Francis McCreary. Hey, strange seeing you here, Officer McCreary. I told you to come here, fucking maggot. You did? Why? I know about you. Know what? I know enough, boy. Oh, what? Si jsou až podezřele prostě podobný, ne? Tyhle dva prostě jako zlý dvojče naše. I know you ain't. That can keep a secret? I really don't know what you're talking about. Yeah, you do. You know that a man's gotta do what a man's gotta do. That people ain't perfect, that life is a mess. Sure, everybody knows that. So, you look out for me, and I don't look out for you. Know what I mean? I think so. So there's a guy trying to blackmail me. Who? I don't know. Thinks he's getting paid, though. Guy's smart. He arranged to do the exchange by the Humboldt River off Silicon Street. Said to call him from the viewpoint. Ježiš, to teď mám zase to. Tomu teď mám volat tam tomu cápkovi a sledovat ho, ne? To je ta mise. Doufám, že to stihnu ještě, abych mohl udělat toho French Toma. Toho buzíka Toma. Teda udělat v úvozovkách, žádné asociace, prosím. Well, I'm a good man. No doubt. Call me when you get to the spot. Vymři. Jo, s tím si to taky potom rozdáme s panem Francisem McCrearym. To si potom zase musíme, to bude zase jedna z těch misí, kde si musíme vybrat mezi těma bráchama, že jo, mezi Francisem a mezi tím druhým, teď nevím, jak se přesně jmenuje. Ale zabijeme samozřejmě Francise, protože je to skorumpovaný, zajebaný policajt. Teda to jsem nechtěl říct, aby to vyznělo takhle blbě, že to je zajebaný policajt, ale je to zajebaný skorumpovaný policajt, tak jsem to chtěl říct. Tyhle, tak už se rozhodni GPSka jednou praví, tak jednou tak, a kde to vůbec je? Tak to si vemu určitě tak, tady odchytím jak do rybářský sítě, promiň, že mám tam ručku. Nikoho ještě nevezeš, takže uděláš kšeft, buď rád ještě, že jsem si tě odháknul takhle. Teď mu musíme zavolat tomu capovi, jo, a potom po nás půjdou asi 3 hvězdy dokonce. Ou, to bude utíkačka, a kolik je hodin? Ježišmarja, to mám na to 3 hodiny v GTAčku.
To je to, nestihnu tohleto. Já už to úplně vidím, jak toho buzíka Toma nestihnu. Si budu muset rovnou zadat jiný čas, kdy za ním půjdu. I'm in the park. Now what? All right. This guy told me to bring the money there and call him. That means he's somewhere close and he's got a phone. I'm gonna text you his number. You've got to call him and keep a lookout for someone answering a phone. You won't be far. No, jasný. Takže teď počkáme na SMSku. Musíme, on bude, myslím, tamhle to je on, ten, co tam sedí. Tak, vyděračovo číslo, nastavení volat. Tak, teď to zvedne. To je, myslím, on, tamhle ten cap. Jak se ne, jak mám na ty něj, jak je nad mou hlavou. Jo, to je on. Sakli k němu mile přiblížím. I'm sure he's got your money. Have you got the stuff he wants? Yeah, I got it. We're gonna make this shit happen. I don't mess around, you know. Push me, and this shit is all over Weevil News. I got them on speed dial. Really? Yeah, and there's a lawyer called Tom Goldberg who's real interested. He's hungry for McCreary's blood and shit. Yeah. Good thing Francis is paying then. Už on je trošku slyší jako ozvěna, chápete, ne? Že tamhle stojí a mluví do telefonu. Je divný, ale že neslyší nás. Tak, teď budu jenom takhle mile sledovat. Nůž do ruky, že jo, nenápadně prostě si vemu nůž a někoho jdu sledovat. Mám ho zatím jenom sledovat, ne? Počkej, nebo už ho můžu odpravit? On se s někým musí setkat, ne? Počkat, teď jsem chvilku nedával pozor. To je typický Biohazard Joker, že jo, kecá a potom neví, co se děje. Rozhovory. Běž na... Podívej se po vyděrači, podívej se, kdo bude. Tak ho asi můžu už sejmout, ne? No a teď mě... Meet French Tom, tak to, tak teď musím ale ještě utéct policajtům. Vezmi paměťovou kartu. Dvě hvězdy zatím mám. Dvou hvězdám zatím uteču. Teda pokud se tady do mě nerozhodnou nasypat, ano, celý zásobník. Niko, prosím tě, trošku plyn, jo, do toho utíkání. Další policajti. Já si tady vemu couvajícího taxíka, nebo co to je? Co dělá tenhle ten frajer? Najednou se tu rozhodne halabala jít. Halabala man. Tak já si tě trošku neodjíždějí. Tyhle, Niko, šlápni trošku do těch pedálů. Ty vole, já se poseru. Ne, jo, fajn. Místo, aby rovnou otevřel ty dveře, tak tady budu hijackovat půl minuty auto. Hele, ono je otevřený tady to auto, good job. Jak se to stalo? Já myslím, že budu muset ještě... Nevadí, nevadí, já nebudu nic říkat, abych to nezakřik, teď jenom tady zdrhnu fízlům, like a boss. Fízlové jsou úplně všude, jak tak koukám. Tak uteču tady do nějakého parku. V parku budou taky. Tyve, kam jsem to zase zajel, já vůl. Tak tady pěkně do parku, nikdo nic nevidí, já tu parkingnu, bum. Tak ještě kousek pro jistotu. Tady jenom dvě hvězdy o poměru, já myslím, že tři vždycky. Tak, oukily, doukily, vezmi fotografie. Kam je mám zase vzít někam? No, to je relativně blízko, to je divný, že mi to jako dali zrovna tuhle destinaci tak blízko. Já myslím, že zase pojedu do prvního města někam. Uhni. Tak, odvezem fotky a rovnou jdeme za panem Buzí Tomem. Jenom co mu odevzdám ty fotky. Odprásknem Buzího Toma, což je zase jedna kratonká mise. A budeme mít vystaráno zase, možná pro tenhle part. Kdy já jsem začal, bylo asi 11, ne? Teď už je po 14 minut později, tak to by nám mělo tak vyjít na tyhle ty mise. Tak, vemem sem fotky, zase nějaký Santusák mezi tím. Your sins are absolved, I guess. Já bych se měl dát na drahu kněžího, že jo, Niko. Farář, prostě tvé hříchy jsou odpuštěny, synu. Jo, zobrazí se dvě hodiny, jasně, dvě hodiny před plánovanou akcí, jo, tak to tam budeme úplně na cajk, to tam budeme úplně na čas. Ale kde? Já nevím, kde, ty jo. Jo, už mi tam bliká srdíčko, takže přesně tam jedeme. A vzhledem k tomu, že je to... Na prvním ostrově, tak si rovnou vememe tágo tady. Pomůžem si tady, samoobsluha. Tak si samoobsluha. Nech sa páči, pán. Hodně... Ty ve, ukaž mi prosím tě to srdce, randem idej.
hodně cením autory, že dali konečně do GTAčka taxíky. Že si můžete vybrat, jestli chcete jet sami, anebo vzít Tágo a být tam hodně rychle. French Tom je uvnitř bystra, podívej se po něm. Já se po něm podívám s pistolí v ruce, tomu nebude vůbec divný. Still better love story than Twilight. You never know who's going to turn up when you've met someone online. Yeah, all sorts of sickos can use the internet. You have to be careful. I'm Nico. Teď si s ním můžete jako povídat, jenže já už to chci ukončit. Postav se. Pácboh. Jak jsem ho úplně odstřelil z Marzu, jsem ho úplně vystřelil z bot, chudáka. Tyjo, už zase... Ne, tohle to fakt nemám rád, jak Niko prostě jde hijacknout nějaký auto, ne, ale jakmile se auto rozjíždí, Niko zpomalí, walking dead normálně je z něj. Tak já si to tu s dovolením takhle odjedu tady od veškerého nebezpečenstva, tamhle už zase jedou další pomocnice zákona, nevadí. Já to tu takhle, ne, ježiši, co, do čeho jsem to tam zase narazil, ty vole, do nějaký, no přejďte mě ještě vyhovada. Tak, výborně, to si vemu to auto. Co by on neumřel, ten co se... No, se na něj podívejte, na Vosasa. No, on možná umřel, jako, ale teď to tu ještě opřel o strom, ne? Já nevím, jestli jsem ho sejmul předtím a on prostě jel, jako takhle rovně, krásně, rovně to začal střihat v tom autě. Tak, mám ještě furt dvě hvězdy, Nexa páčí, já to tudy má takhle odjedu. A žádný policajtě už o mě neví. Co to tam hraje za libé písně? JNR rádio? Jaký jazzman, jazzový rádio, pěkný. Tak tady vyjedu z kruhu a držím palečky. Já myslím, že mi někdo volá teď v realitě. Voilà, dobří lidé. 6750, kdo mi to zadal, tohleto? To mi zadal Brucey, ne, tuhletu misi. To je taky docela lovatý, ne, Brucey, za odstranění jednoho chlápka 6 litrů. Nebourej mi do taxíka, toho budu potřebovat. I don't care, nezájem, už zavři hubu. To se vždycky musí vylejvat srdíčko, že jo, já si tu nastoupím, nechám se odvést do bejváku, ale s váma, dobří lidé, s váma už tu rozloučím. Kam, proč mi to zase směřuje k Brucemu, nechci. Chci to uložit, kde je bejvák nějaký? Ukryt, tomu ver. Ano, dobří lidé, já to tu uložím, ukončím, doufám, že se vám pár další líbil, pokud ano, víte, co máte dělat, lajčíky, komentíky, odběry a co bych dodal u dalšího partu na GTAčko, čus. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím, jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.